patří k té generaci těch legend, o kterých jsme slýchávali, ale neměli jsme šanci je vidět. České hudby a české kultura tím zůstává poměrně skryt. My se snažíme, aby se tento dluh vůči Karlu Husovi splatil. Karel Hus je výjimečný v tom, že jeho rychlé věty jsou opravdu rychlé. Ta muzika jako sama o sobě je strašně silná. Tato skladba je opravdu jedna z nejhranějších na celém světě. Měl takovou krátkou řeč před orchestrem. Pořád zůstávám stará, dobrá česká husa.